tak ne, prohráli jsme, dostali jsme docela latu a trošku nás vyučovali, jak se to má hrát. No. Oni si vždycky vytvořili takovou šanci, že byla ložená, že to byla golovka tutová. My bohužel se furt hledáme, nebo to tam střílíme z úhlu, jako cpeme se do gólu, všechno je to hezký, ale nějaká vyložená šance tam nebyla. No. Člověk to musí dohrát, musí bojovat až do konce, bez toho to nejde, jako, no, protože když bude makat, tak se překlení to štěstíčko v dalších zápasech a už nemá kam padnout ten člověk, už může jít akorát nahoru a může se akorát zlepšovat. No, tak my asi nebudeme dávat někomu nějaký laty, nějakých, já nevím, 4-5 gólů, my budeme hrát všechno, tak já nevím, na 3 góly, aby jsme vyhrávali, se snažit, no a už musíme zkusit něco urvat, no, nějaký bodičky, aby nám už to sebevědomíčko trošku nahoru a aby se jsme se zlepšovali, no.